Tam mu pomož klidně. No, normálně ho zvedni. A no, pomož mu, ať neskáče, ne? To proč se nevezmeš víc? Ber to víc od země. To je jedno, tak jenom je důležitý, jestli to udělá. Ne. Aby to brala víc od země a proti tomu. Hele. No, z druhé strany. Paťo, proti tí, od země a proti tí stěně. No, pod břichem ať neskáče. To je kočička. To je kočička. Tam netahej na to. Hele, víš, ty, já mám za chvilku zavolám. A teď mám, jo, 5 minut. Zavolám zpátky. Dostřihovat? Já nevím, dostřihovat to. Dostřihovat. Pojď se mnou.
A nenechávej je skákat, mami. Nenechávej je skákat. No tak, když vidíš, tak jen jí tam dej ruku a ona za toho půjde. Tak jí to dej až před čumák, ne? A mě ho tam nenuť, jo. Pojď sem, bať. Jo, pojď sem. To viděli? Na dálku? Thank you.
No ty jsi kočule. Tak asi jste si to se nechtěla. Asi se začínám učit ruce. Tak zavoláš. No prosím, telefonám. Ježišmarja, já myslela, že vy budete volat, až tam budete spát. Já pracuji. Hele, u tržnice 701. Dovnitř do té tržnice a tam je obchod Borimex. Přímo vevnitř, v tom obchodním centru. Ano, vevnitř, pak nestojím venku na stánku. Ano, musíte, a tam zaparkujete úplně vzadu, jako objedete ho úplně vzadu, zaparkujete, tam máte krásný ke krámu. Dobrý, dobrý. Jo, a tam prostě jak se co nejblíž, aby to netahali přes tu parkovičku. Jo? Tak jo, zatím, jo. No, vidíš, mami, jak ho takhle podpírá Terka. Yeah.
Haló. Thank you.
Dobrý. Bylo hodně žrát. Kolik zbývá? Ale prosím. Ne, ne.